Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A dnes se nebudu vysílat sám, ale mám po Skypeu na druhé straně i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, slyšíme se. Já. Všechny ty posluchače i tebe do studia. Jo, slyšíme se výborně. Tak, samozřejmě, že tak jako každé páteční vysílání, nebo téměř každé i dnešní vysílání, je s interakcí, tudíž můžete používat náš studiový telefon a v první části pořadu nám na studiový telefon posílat SMSky, v druhé části pořadu potom můžete i volat, budeme se na vaše telefonáty těšit. Telefonní číslo do studia je 734 807 379 734 807 379. Tak, to je pro úvod vše. Jirko, jsem moc rád, že mám dneska vysílání právě s tebou, protože se nám v naší republice, tedy české, dějí na politické scéně dosti nepěkné věci, které nejsou zrovna dvakrát demokratické. Stejně tak se tyto věci dějí i v Německu, tak nám trošičku dochází k jisté paralele. Než se k tomuto tématu dostaneme, tak já ti dám na začátek slovo a jestli máš nějaké novinky nebo něco chceš na úvod říct našim posluchačům, tak máš prostor. Novinky. Já jsem taky poměrně dost rozčarovaný, jak v podstatě napadla, jo, řekněme taková ta duhová cenzura už i například Senát České republiky, jo, kdy v rámci toho projednávání novely partnerství stejnopohlavních párů, tak v podstatě v minulosti ústavně právní výbor nedospěl k žádnému doporučení. Neshodl se ani na žádném přijetí návrhu, ani na jeho rozšíření na to takzvané manželství pro všechny. Jo, ale na čem se nám ve většině Senát shodl a dospěl bylo, že není třeba o přijetí některých novel či zákonů se vůbec bavit. Jo, stačí je nechat vyřadit z programu a poslat po lhůtě rovnou k podpisu prezidentovi. I bez jakýhokoliv projednání nebo vůbec diskuze k tomuto. Hezky česky to bylo takzvaně zkratkou díky jednacímu řádu Senátu České republiky. Tyhle ty podobné mezery a zkratky v zákonech existují, nebo vůbec v jednacích řádech parlamentu. Nicméně z naprosto jiných důvodů, než je omezování diskuze, protože existují různé situace, kdy přijetí některých zákonů nebo novel nesnese odkladu, ale rozhodně takovou situací podle mě není duhová agenda. Jo, poslanci dříve změnou občanského zákoníku neumožnili párům stejného pohlaví uzavírat manželství, ale nyní poslanci schválená a senátory potvrzená verze povoluje párům stejného pohlaví, kteří uzavřou takzvané partnerství, mimo jiného i následné osvojení, tedy osvojení nepokrevního dítěte. A v podstatě zákonodárci ve svém duhovém zapálení chtě nechtě vytvořili z navrhovaného paskvilu takzvanou třetí paralelní institut svazku. No, první je samozřejmě to manželství, tak jak jako známe klasický, jako takový, mezi mužem a ženou. Druhým bylo, nebo je, stále registrované partnerství stejnopohlavních párů. A k tomu všemu navíc bude existovat i partnerství stejnopohlavních párů. Takže tady máme několik hned druhů svazků v podstatě v zákoně. Jo, a
je to docela jakoby maglajs, protože jedno druhý zároveň se vylučuje. Ne, že doplňuje, jo, ale pakliže někdo byl v registrovaném partnerství a bude chtít tohleto partnerství stejnopohlavních párů, tak by měl samozřejmě to registrované partnerství zrušit a v podstatě přejít na další třetí institut. Jo? Jakože tohleto partnerství stejnopohlavních párů. Takže tímhletím progresem zákonodárství České republiky, tak já očekávám, že se brzy tímhle způsobem takových institutů budou desítky, možná stovky, stejně jako máme dneska desítky, ne-li, stovky různých nějakých genderových vymezení, jo, který nemají v podstatě až tak ten biologický základ, jako spíš nějaký pocitový nebo psychický stav. Jo, takže je to dost zajímavý. Jo, já očekávám, že ve světě se rozvíjí takový ten nový trend, že žijou třeba tři lidi, jo, nebo čtyři, nebo pět, to je jedno, v jedné domácnosti a říkají si rodina. Jo, na tom by nebylo samozřejmě nic špatného, je to každého věc, jo, je to v podstatě něco, co někomu třeba přijde normální, někomu to třeba nepřijde až tak normální, ale já nevidím jediný důvod, proč by tyhle ty typy, řekněme, nestandardních svazků, tak měly být uzákoněny. Jo? Protože co potom bude? Jo? Partnerství dvou stejnopohlavních párů máme teda, nebo takhle, jednoho páru máme, pak bude teda partnerství dvou stejnopohlavních, nebo třech, čtyřech, deseti jeho párů. Je to prostě takový, řekněme, přehlcování té legislativy. Jo? Pořád se něco jakoby doplňuje, pořád se něco novelizuje a ta legislativa jako taková v tom obrovském objemu tak se stává být pak chaotickou. Jo? Protože zákony, nebo aspoň jejich teda prapůvodní nějaký smysl byl ten, aby byly jednoduchý, aby lidé si je dokázali nějakým způsobem přečíst a zapamatovat, ale při dnešním objemu, tak v podstatě i zákonníky jsou málo. Jo? Dneska prostě bez nějakého fulltextového vyhledávání v podstatě nikdo se v zákonech ani nevyzná, protože neví vůbec v tom, jo, kde a jak hledat a co hledat a tak dále, takže je to prostě složitý, ale nicméně nechci odbíhat od tématu. Já si myslím, že tohle je opravdu jakoby veliký, veliký zásah v podstatě do fungování legislativy tak jako takový. Jo, tím, že nějakým způsobem se hledají mezery v jednacích řádech a zkouší se a vymýšlí se různý fígle, jo, ať to jsou třeba obstrukce, ať to jsou různý jo, prostě hlasování o typu, o čem se jednat bude a jednat nebude a o tomhle se jednat musí a o tomhle se jednat nemusí. Já si myslím, že je to špatně. Jo, že samozřejmě by se jednat mělo o všem, protože přijímat jakýkoliv zákony, jakýkoliv novely nebo ve finále třeba i ty nařízení a vyhlášky, tak v podstatě by k tomu měla být vždycky nějaká ta diskuze. Jestli opravdu tato novela má nějaký smysl, jestli má nějaký pevný základ a jestli to naopak třeba neskomplikuje situaci druhým, což si myslím, že v tomto případě tenhle ten nový institut tak komplikuje třeba registrovaným partnerům. Jo, ten vztah jako takový, protože ten stále existuje, ten prostě jakoby nezmizel, takže jestli se někdo zaregistroval, tak se musí odregistrovat a pak musí přejít teda zase na nějaký ten další institut a pak bude co? Pak bude zase jiný institut, takže zase budou muset jakoby odcházet od jednoho, přicházet k dalšímu. Jo, přijde mi to naprosto zbytečný, protože většina těch věcí ostatně, které jsou
tom, tak se dají vyřídit úplně normálně, klasicky, aniž by na to musel existovat takovýhle ten právní institut, jakože partnerství stejnopohlavních jeho lidí, takže jo, je to, tak, tobě je to, to Jirko, nadbytečný. Tobě to, Jirko, možná zbytečný a nadbytečný přijde, ale ono to svůj účel a svoji logiku má. Jak se říká, za vším hledej peníze, a dneska už není žádným tajemstvím, zejména po tom, když člověk sleduje ten vývoj v zahraničí, o co tady jde. A o co tady jde, zejména LGBT, neziskovým organizacím, genderovým, feministickým a dalším, zejména trans. Já jsem se tady strašně rozčílil ve středu, kde jsem to vysypal teda ze sebe hrozně, ale já to tak nějak trošku zkusím dneska klidnější formou dovysvětlit. Proč tak strašně tyto naprosto nadbytečné, zbytečné a lidmi nelegitimní politické neziskové organizace, které nikdo nevolil, ani sami homosexuálové nevolili nějakou Adélu Horákovou nebo nějakýho Česlava Valeka. Tyto struktury přímo zasahují do politického rozhodování, přímo ho ovlivňují, a to samozřejmě vidíme, a je úplně jedno, jaká vláda zrovna je u moci, jejich řekněme, zástupci těch neziskovek sedí v poradních výborech vlády. To je nejvyšší vlastně, to je nejvyšší, řekněme, instance před vládou. Jako, toto je něco naprosto neuvěřitelného, kdo vůbec v minulosti mohl něco takového dopustit. Protože pokud někdo chce prosazovat politické postoje a názory, tak podle demokratických postupů si má vytvořit politickou stranu, jít do rovnocenného politického boje a z pozice politické strany bojovat za svůj politický program. A ne někde v zákulisí na jedněch z nejvyšších postů lobovat, vytvářet nátlakové akce na vládu, na parlament, na senát, a připravovat v podstatě legislativu. Tohleto si nedovolili ani komunisti. Takže to je jedna věc. Zpátky k tomu zákonu, jenom aby to posluchači dobře pochopili. My jsme tady, a to jsme zase v České republice unikát, prosím vás. My jsme tady měli postavený zákon, tedy, který upravoval manželství, a zákon, který upravuje tedy ještě stále registrované partnerství, tak je máme postaveny rozděleně. Nyní se stalo to, že ten zákon, ten nový zákon o partnerství, tak je změna zákona o manželství, tudíž nám se díky poslancům a senátu sloučili dva zákony do jednoho. A co se stane dál? Dál se stane, že se to samozřejmě ani jedné straně nelíbí, ale bohužel to velice nahrává právě té straně těch neziskových organizací, protože jako další krok, až to Petr Pavel podepíše, protože automat na podpisy na Pražském hradě, od něho se nedá nic jiného očekávat, tak LGBT neziskovky to okamžitě dají k ústavnímu soudu, a vzhledem k tomu, že je tam Rychetský, tak všichni víme, ke komu se ústavní soudce přikloní. Prostě bude z toho
Nakonec manželství pro všechny a už s tím neudělá nic ani parlament, ani senát, ani prezident a ani my občané. Je to obrovská levota. Mimochodem to, jak rozhodl ten senát, že se tím nebude zabývat a že nepovolí tu diskuzi, tak tam to prošlo pouze o 2 hlasy. Tam bylo spousta, tam to bylo tak půl na půl. Je to naprostý precedens, je to pošlapání, poplivání a pošpinění vůbec demokratických principů a je to totalita. Protože pokud opozici, a teď je jedno, jestli politické straně, poslancům nebo v poslanecké sněmovně nebo senátorům, tak to vezmete možnost vyjadřit se a prodiskutovat ten návrh. Samozřejmě zatím stojí Láska, senátor Láska, to je nejprogresivnější senátor vůbec v senátu. Ten tuším, že i do rádia prohlašoval, že ta diskuze by se mohla citově snad dotknout LGBT lidí, takže je dobře, že k té diskuzi nedošlo. Já bych panu Láskovi jako vzkázal, že mě se naopak velice dotklo, že pomočil a pokálel takto demokracii. Ano, to se mě dotklo, protože mě se žádná diskuze, která je rovná, nedotkne a nemůže dotknout. Takže tady máme teďkon paskvil. A zpátky k tomu, co ty si, Jirko, říkal. Ty si říkal, že tyhle různé instituty jsou samozřejmě zátěží legislativní, vnášejí samozřejmě právní a legislativní chaos, vnášejí chaos i do společnosti, což je naprosto jasné. Ale někomu přeci jenom vyhovují tyto instituty. Protože proč tady se bojuje o manželství? Proč se tady bojuje o srovnání těch různých institutů právě na úroveň manželství? Protože manželství má něco, co ty jiné instituty nemají a ani mít ze své podstaty nemohou. A to jsou právě děti. Proto si neziskovky usurpují právě vznik takovýchto nesmyslných a nad většinovou společnost nadřazených institutů, protože jim jde právě o ty děti. A jak jsem říkal, za vším hledej peníze. A na dětech se výborně, a to myslím teď velice ironicky, výborně vydělává. Protože pokud jsou zde lidé, kteří nemohou děti už ze své podstaty mít, tak a nebo svazky lidí dokonce, já se k tomu dostanu, tak ty děti si oni od někud budou brát. No a samozřejmě například v těch stejnopohlavních párech je jasné, že oni budou chtít přeci mít ty svoje vlastní děti. No tak si je nechají vyrobit. A nechají si je vyrobit za pěkně tučný peníze. A tady už jsme na, tady už jsme u té progrese, protože já se tím dostanu právě k Německu. Díky tomuhle tomu paskvilu my se dostáváme snad možná ještě dál, než se roky dostávalo to Německo. My ne, že ho teď doháníme, my ho zanedlouho předeženem. V Německu samozřejmě jak manželství, tak Ehe für alle, tedy manželství pro všechny, pořád stojí
zákoně vedle sebe. Jsou to dva rozdílné zákony. Jak jsem říkal, u nás udělali ten paskvil, že to prskli do zákona, který se týká většinové heterosexuální společnosti, tedy do manželství. Ať tady necituju ty čísla občanského zákoníka, tak to nazvěme takto. A tímto paskvilem tedy právě Jirka narazil na ty instituty těch dalších lidí. V Německu byl nyní schválen v pátek, a vy to jistě víte, zákon o sebeurčení, Selbstbestimmungsgesetz, podle kterého si i pětileté dítě může úředně nechat změnit pohlaví. Pokud budou chtít změnit dítěti pohlaví jeho rodiče, tak to dítě s tím musí souhlasit. Pětileté dítě si nemůže vybrat k pití alkoholický nápoj, nemůže si koupit cigarety, nemůže si brát drogy, nemůže se nechat tetovat, ale může si už změnit pohlaví. Samo o sobě. To je jenom jeden z příkladů. Já už jsem to rozebíral, takže se k tomu nechci vracet. Jenomže v německém Bundestagu čekají na schválení ještě tři další zákony. Tím dalším zákonem je legalizace surogátního mateřství, opět v zájmu LGBT, aby si mohli kupovat lidé dítě nebo děti přes surogátní matky, které za to samozřejmě dostanou zaplaceno. Dalším zákonem je zrušení veškerých omezení týkajících se potratů. Takže pokud se LGBT páru nebude líbit, že se jim vyvinula v té surogátní matce holčička s modrejma očima, ale s hnědejma, tak to dítě prostě zabijou a označí ho za potrat. To jenom, abyste, to jsou to jenom takový dost nadnesený příklady toho, abyste pochopili, o co tady jde. No a dalším právě ze zmíněných zákonů je to, na co narazil Jirka, a to jsou ty instituty svazků většího počtu osob, a v německém Bundestagu právě čeká ještě na schválení takzvaný institut svazků zodpovědnosti, do kterého mohou vstupovat tedy lidé v libovolném počtu. Nesmí do něj vstupovat tedy děti, ale můžou do něj vstupovat tedy dospělí, libovolného pohlaví. Sexuální orientace se samozřejmě neřeší. Ona by se ani v těch stejnopohlavních párech neměla řešit, ale nechápu, proč se řeší, to je jedno. To s tím se teď nebudeme zabývat. Nicméně i ten institut svazku zodpovědnosti povoluje i takovou tu formu manželství i mezi vlastním příbuzenstvem. To znamená, že rodiče si můžou brát svoje dospělé děti, sourozenci se můžou brát taky mezi sebou a tak dále. Pokud někdo řekne, tak jak to řekl Jirka, že mu to nevadí, ať si každý žije jak chce a ať si v takovýchto svazcích nebo takovýmto svazkům, ve kterých žijí, říkají rodina, prosím, pro mě za mě taky klidně, ať si do obýváku nastěhují třeba slona. Problém nastává ve chvíli, kdy se to dostane do legislativy a kdy ten zákon hovoří o tom, že mají stejná práva, jako má klasické manželství. A tam už se opět dostáváme k těm dětem, protože oni získávají i ta rodičovská práva,
získávají adoptivní práva a vlastně je to konec, je to úplný konec společnosti založené, řekněme, na klasických rodinách, protože ty už jsou, tak jak se píše v koaliční smlouvě, zastaralým a nedostačujícím modelem. A ty děti, které tedy budou vyrůstat v takovýchto rozličných pokrokových mnohočlenných rodinách, tak myslím, že jejich vykořenění a jejich nevědomí toho, kdo je vlastně jejich pravý vlastní rodič, že společnost přivede do jistého zániku. Minimálně tu západní. Takže to jenom tak ve zkratce, kam tato LGBT propaganda vede. A já k tomu jenom na závěr tedy, než dám zase slovo Jirkovi, dodám, že je mi opravdu líto většinové společnosti, která to nechala zajít takto daleko. Vzpomeneme-li si, myslím, že to byl listopad 2022, kdy LGBT nezisková organizace německá právě přímo na stránkách a spadající přímo pod ministerstvo pro rodinné záležitosti, tak vystavila velkou reklamu na blokátory puberty pro všechny desetileté děti. Samozřejmě, kdo stojí za těmito organizacemi? Kdo stojí za tím obrovským biznisem? No, jsou to obrovské farmaceutické koncerny. Je to obrovská, řekněme, translobby, přeoperace dětí. Vždyť na tom je to obrovská potratová lobby. Jsme se dozvěděli v New Yorku, že jedna jediná firma, která dělá potraty v USA, tak má roční výdělek 100 milionů dolarů. A tak dále, a tak dále. Jsou zatím obrovské peníze. Rodina, klasická rodina, je pro stát ekonomicky, nebo ne pro stát, ale pro tyhle ty firmy, pro tyhle ty nadnárodní společnosti, ekonomicky nevýhodná. Kdežto tyhle ty nové instituty, tyhle ty nové pseudo manželství a svazky, tak na nich se dají trhnout obrovské, obrovské peníze. Nejsmutnější na tom je, že je to za cenu zdraví a leckdy i životů dětí tak, jak to vidíme právě na tom západě, kdy sledujeme, že ve Velké Británii už dnes opustili od transoperací a blokátorů puberty a nezletilých dětí, protože to tam přesáhlo už naprostý vrchol všeho, stejně tak Norsko, USA a tak dále. Je velice smutné, že ten progresivní pokrokový západ s těmito sociálními experimenty končí a my zde v trotl státě, já se omlouvám za tento výraz, ale v trotl státě s tím v České republice s tím teď začneme. Jako varování tady chci pouze říct, že kam půjdou ty obrovské firmy, ty obrovské koncerny, kam se přestěhují ty transkliniky, kde budou přeoperovávat děti. No samozřejmě do České republiky. Je mi to opravdu velice líto. Tak, Jirko? No, já jsem teda byl trošku v šoku z toho, že jsem v podstatě něco říkal, jako že jsou další nějaké možnosti, které by mohly být. A ty si říkal vlastně, že v Německu už tyhle ty možnosti projednávají. Mě to teda jako samotného
překvapilo, protože pro mě to byly nějaký nepředstavitelný modely, ale jako dokážu si představit, jakoby, že by to chtěli zrealizovat a tím, že si řekl, že to realizují v Německu, tak jsem docela jakoby upad, jo. vidím, že opravdu ty nůžky se jakoby velice, velice otvírají, ano. Až je to jakoby v podstatě nepříjemný. Já chápu, že tenhle ten jakoby progres, ta moderní politika a v úzovkách moderní společnost, tak táhne velice dopředu a u nás tak vlastně vidíme, jakým způsobem tou takzvanou salámovou metodou se neustále jakoby otvírají ty nůžky. Jo? A teď je samozřejmě otázka času, kdy opravdu je třeba úplná změna, jo? Jako rodinného práva vůbec jako takového, že opravdu pak bude už třeba vyškrtnutý ze zákona, že manželství není svazek muže a ženy, ale prostě manželství je svazek a bude to zakončený prostě tečkou, protože tam už nebude hlavní důvod založení rodiny a tak dále. Jo, takže je to prostě tak, no. Musíme nějakým způsobem k tomu zaujmout stanovisko a pokusit se to změnit, i když samozřejmě tohle to je jakoby velice, velice těžký boj, protože na jejich straně tak jsou média, politici, obrovský nadnárodní korporace, hromada peněz. Jo, je to prostě nerovný boj. Jo, je to nerovný boj, protože jakmile někdo z nás řekne nějaký svůj názor na tu věc danou, že to třeba není podle nás úplně jakoby v pořádku, nemělo by to být takhle nějakým způsobem legislativně zkratkou schválený a vůbec by v podstatě nemělo se o některých věcech ani uvažovat, tak my jsme od začátku v nevýhodě, protože všechno, co jsem jmenoval od médií až po vrcholnou politiku, nebo respektive tu parlamentní politiku, abych byl přesnej, tak nás okamžitě v podstatě odstříhnou. Jo? nenechaj nás nikde diskutovat, nenechaj nás nikde vystupovat, nedaj prostor v podstatě ani v médiích. Já, když jsem poslouchal nějaký krátký rozhovor na jednom nejmenovaném rádiu veřejnoprávním, tak v podstatě oni si tam pozvali nějakého človíčka z LGBT, právě myslím, že toho spolku, nebo jo, té akce Manželství pro všechny. Jo. A v tak to bylo ze Smefer určitě. Jak jinak, tak to obhajoval, ale žádná jiná protistrana tam nebyla. Ani otázky nebyly nějakým způsobem, tak jak jsme zvyklí, vidět, když se média ptají opozice třeba na něco, tak ty otázky jsou takový jedovatý, trošku pichlavý a tak dále, tak tady to bylo takový jako smířlivý, jako jo, máte radost, jo, líbí se vám to, jo, jste spokojený, jo, nebyly tam žádný otázky, jako který by, řekněme, byly takzvaně na tělo, jo, to byly fakt jako jenom takový okruh otázek, jakože přátelském duchu, pojďme si říct, že ten senát nám pomohl, že ten senát nám něco předhodil, ale my stejně s tím nejsme spokojení, protože my samozřejmě chceme absolutní změnu. Jo, a v podstatě tohle je i predikce toho, jakým způsobem tyhle ty neziskovky budou fungovat dál. Jo, tady jde vidět, že oni se v podstatě nespokojí s nějakým krokem. Jo, oni rovnou potřebují prostě obrovský skok. Jo? A tady vidíme, že prostě když to nejde obrovským skokem, no tak od těch skoků udělají víc, ale prostě udělají a jdou si za tím. Jo? Ale jak říkám, jo, oni ten prostor mají, v podstatě diskuze a tohleto tak se vedou, proč ano, ale nikde
se nevedou, proč ne, že jo. Když někdo řekne, že ne, že to takhle není v pořádku, tak ho odstrčí na okraj společnosti. Řeknou, že to je extremista, nebo náboženský fanatik, nebo já nevím, biomatka, nebo já nevím, prostě těch nálepek samozřejmě, nálepek je samozřejmě strašně moc a myslím si, že takhle to není v pořádku. Jo? Myslím si, že by měla opravdu probíhat diskuze a to nejenom v poslanecké sněmovně a v senátu, ale v podstatě i ve veřejných médiích, protože to je hlavní účel veřejných médií. Přinést nějaký nezávislý pohled a pak se o něm pobavit, aby společnost si vytvořila a utvořila nějaký celkový názor. Ale nelze prostě vzít půlku tašky, jo, vysypat jí a druhou půlku prostě nechat zablenou, aby to nikdo neviděl. Jo, to si myslím, že není, není úkolem veřejnoprávní, jo, televize ani rádia, ale... Můžu ti do toho vstoupit. My tady máme ze středy jeden naprosto precedentní případ, příklad, na kterém si to můžeme ukázat. Česká televize zcela jistě náhodou, všichni pochopíte velmi záhy, že to žádná náhoda nebyla, tak přinesla reportáž, kterou sdílela i na Facebooku, o divadelní hře pro děti z Brna, kde se hrála pro děti pohádka o dvou homosexuálních princích. Mně se strašně líbilo, že většina těch komentářů nesouhlasných, tedy většina těch komentářů byla nesouhlasných, ale tak, jak jsme zvyklí, s takovou tou švejkovinou, tak bylo tam hodně komentářů, které končily a žili spolu šťastně až do smrti a vymřeli po přeslici. A přesně o to tady jde, jo? Ale to je trošku, o tom já mluvit nechci. Tahle ta reportáž přišla ve středu, nebo možná v úterý už, a kdo tam měl ty podporující a oslavné komentáře? No, samozřejmě to byl sled, jak jsem říkal ve středu, sled neziskovkářů. Adéla Horáková, Laně Rose a další. Vy ty lidi neznáte, protože vy nepátráte potom, vy jste se s nima nehádali. Kvůli manželství pro všechny. Já jsem se s nima hádal, dokud mě nezablokovali, nebo hádal, já se s nima chtěl diskutovat, ale oni jsou totalitní, takže s nima se diskutovat nedá. Ale já ty lidi znám. A to jsou lidi, kteří jsou na ty neziskovky prostě přilepený už desítky let, protože žádnou jinou práci nemají. A tihle si lidé tam tedy rozvíjeli, jak je to skvělý, jak je to výborný. A pak tam bylo spousta takových pochvalných a souhlasných komentářů. A víte od koho? Od anonymních profilů. Takhle totiž fungují neziskové organizace politické. Jejich zástupci se občas sem tam k něčemu pozitivně vyjádří, když u České televize si objednají na objednávku pro ně Česká televize, natočí reportáž, tak oni to tam podporují. No a potom mají samozřejmě armádu lidí na to, aby vytvářeli fejkový profily, který to tam samozřejmě oslavně komentují a okomentovávají dále. To, aby to vypadalo, že ta podpora té společnosti je obrovská. Musím pochválit naší společnost, alespoň v tom, že drtivá většina těch komentářů byla takzvaně opoziční a že na to lidé reagovali. Protože já prostě nechápu, jak se někdo může
nebo jak někdo může přivést svoje dítě do divadla, aby se dívalo na to, jak se tam odsumlávají dva chlapy. Pokud bych měl já dítě, a jakože jsem dítě v péči měl, já bych toto nikdy nedovolil. Tudíž to jenom pro takové dozobrazení toho, jak veřejnoprávní média fungují, jak jsou úzce propojená a spjatá s těmito neziskovými organizacemi a jak jsou vlastně spolu součinná. Takže to jenom, takže tady není čemu se divit, že ten, že vlastně ta protistrana nedostane žádný prostor. Mimochodem, v Irsku je manželství stejnopohlavních párů schváleno od roku 2015, a to jenom, abyste měli pro dokreslení celé té situace. Od roku 2015 a je to tak 3 týdny dozadu, co se tam konalo občanské referendum s dotazem podpory této formy manželství. Drtivá většina lidí řekla, že s tím nesouhlasí. Tudíž ty průzkumy veřejného mínění, které nám předkládají, tak jsou naprosté falzifikáty. A jak se daří těmto politickým neziskovým organizacím prosazovat své cíle? Pokud se jim to nepodaří přes parlamenty, tak se obrací na soudy. A právě ty soudy potom rozhodují, a je jedno, jestli je to Evropský soudní dvůr, nebo jestli jsou to ústavní soudy, ty soudy potom rozhodují a dávají jim za pravdu. Takovýmto způsobem se toto dostává do legislativy a stalo se to v mnoha těch takzvaných západních zemích. Tento režim, tento systém, ovládaný politickými neziskovými organizacemi, kdy politici už jsou skutečně jen v pozici takzvaných Verwaltung, neboli správců, je čím dál tím více totalitní a do voleb do Evropského parlamentu a do volby nové Evropské komise to ještě všem jasně ukáží a dokáží. Tak, Jirko, co by si ty jako rodič několika dětí malých vzkázal vlastně ostatním rodičům, protože samozřejmě uzákonění paskvilu manželství pro všechny, tak to legitimizuje tu propagandu na školách, že jo, LGBT učebnice na školách, teďkon Beck zase, minister Beck zase prohlašoval, že chce dát povinně LGBT výuku do škol a tak dále. Co by si doporučil těm lidem? Tohle je velice těžký, protože v podstatě rodič takzvaně vládne tomu dítěti do té doby, než to dítě projde dveřmi do základní školy nebo střední školy nebo vysoký, to je v podstatě jedno. A pak už mu nevládne. Jo? To, co se děje za dveřma školy, tak prostě rodič v podstatě úplně neví a minimálně dokáže ovlivnit. Takže rozhodně já bych doporučil teda nějaký vhodný výběr školy, kde takováhle ta agenda neprobíhá a zřejmě probíhat nebude, ale to je otázka času.
Jo, samozřejmě, že tohleto tak jako jiný věci salámovou metodou, tak se stejně ve finále protlačí. Jo, a místo rodinný výchovy, tak se to pojíme pod nějakým jiným názvem, třeba, nevím, lidská výchova, nebo něco takového, nebo jo, nějaká, nevím, propaganda, třeba LGBT výchova, nebo jakýkoliv jiný název, a v podstatě pak se změní osnovy a bude se to vyučovat naprosto, naprosto jinak, než jak jsme zvyklí my. Myslím si, že v tenhle ten daný moment je strašně důležitá jakoby komunikace mezi rodiči a školou. To znamená vznést nějaký požadavek, že opravdu si většina rodičů nepřeje takovouhle výchovu nebo takovýhle druh vzdělání, no tak ta škola by samozřejmě na to měla přistoupit, jo. Ale pokud to by měl být předmět nějakým způsobem povinný, tak tomuhle se škola nevyhne, i kdyby prostě cokoliv, kdokoliv chtěl měnit. To je stejně jako kdyby rodiče se shodli, že děti se nebudou učit matematiku nebo český jazyk, což je samozřejmě hloupost. Takže asi takhle by byly nastavený pravidla, no a v tom případě pak už prostě hod, my musíme tlačit na zákonodárce, akorát, že my jiným tlakem, než ve volbách v podstatě nic ovlivnit nemůžeme. Takže tady můžu říct, že ne většinová společnost, ale menšina z naší společnosti tak ovládá většinu. A protože ta většina samozřejmě to nevnímá, tý většině je to v podstatě jedno, ta si jde odkroutit nějaký svoje do práce, nakoupíš si potraviny, sedne si před svatostánek televizní a věnuje se nějakým svým pořadům a tím v podstatě jejich nějaká povinnost vůči dětem, vůči rodině nebo vůči čemukoliv jinému, tak i končí. A to si myslím, že není správně, protože samozřejmě ten základ jako takovej, tak ty děti si odnáší z rodiny. No, pakliže ta rodina je nějakým způsobem tradiční, řekněme, že zaujímá nějaký konzervativní hodnoty a tak dále, tak chtě nechtě to na ty děti přenese. I kdyby s nima o tom nehovořila, nemusí jim dávat nějaký kázání, nějaký politický, nevím, kde si, co si, ale prostě to dítě, když vyrůstá v té rodině, která opravdu tyhle ty základy má, tak většinou dokáže být i proti tomu imunní. Jo, ví, že se o tom baví, ví, že něco takového existuje, ale v podstatě je to nenapadlo, že by to realizovat někdy sami ve svém životě chtěli. Ale je tam opravdu to skrytý nebezpečí v tom, že někdo jim může to jablko hříchu podat a říct. Jo, když to takhle přirovnám, nemyslím to doslovně jako jablko hříchu, ale prostě nějakým způsobem to jsem chtěl jenom přirovnat. Jo? Jakože někdo jim opravdu tohle to může dát, stejně jako jim někdo může dát nějaký drogy, stejně tak jako jim může dát alkohol nebo cokoliv jiného, tak jim může dát i tyhle ty různý třeba informace. Jo? Nebo dítě, který má nějaký problémy, trpí nějakýma depresema, úzkostma, dneska je to v podstatě jakoby běžná věc, tak se nesmí stát, že přijde někdo a řekne, ty máš úzkosti a nevíš vlastně z čeho, no tak já ti prozradím z čeho. Ty seš ve špatném těle, ty seš vlastně jiný člověk, jo, a v podstatě jakoby nabourá do nemocné psychiky dítěte nějaký nový myšlenky, nějaký nový představy o tom, že když něco to dítě vykoná, ať je to třeba ta změna pohlaví nebo cokoliv jiného, ať třeba je to, já nevím, terorismus, náboženství nějaký, jeho těch variant je prostě spoustu moc, tak to dítě třeba jakoby si v tom najde to svoje a řekne, ano, já jsem úzkostný, protože třeba jsem ve špatném těle, a začne tohle to řešit. Já jsem teď nedávno poslouchal ještě nějaký pořad
A byl jsem v celku zděšený z toho, že třeba v tom Norsku tak už několik let funguje ta věc, že změnu pohlaví můžou podniknout vlastně už 6leté děti. Jo, samozřejmě, že se souhlasem rodiče, ale pakliže ten rodič v podstatě to nezvládá, je mu to jedno, má svůj svatostánek s nějakým nekonečným seriálem, tak samozřejmě asi to moc řešit nebude a řekne, ano, to dítě si to přeje, je to jeho vůle, no tak to uděláme, přece chceme to nejlepší pro svoje děti. A většina nebo spousta takových případů pak končí v tom, že vlastně tyhle ty lidi zjistí, že třeba to tak není, že byli úzkostní nebo byli v depresích z něčeho úplně jiného. A třeba se jim stane tato jakoby nevratná věc, která v podstatě jakoby pak nejde už zvrátit. Jo, nejde si měnit pohlaví každý měsíc. Jo? Jako možná prakticky to jde, ale jako Ne, lékařsky a chirurgicky už samozřejmě ne. prakticky Jo. to rozhodně nejde. Jo, No, jako ono to jde ne, jako já úředně. myslím, jo, já myslím samozřejmě jakoby jinak, jo, Ano. že někdo se jenom převlíkne, nebo jo, prostě začnou nosit nějaký šaty, nebo začnou se vymezovat, tak to jakoby dá se přejít, ale tyhle ty pak chirurgické zásahy a tohle tak už samozřejmě jsou nevratný. A spousta takových lidí potom buď to volí teda sebevraždu, nebo moc jich není, ale někteří jsou, vystoupí na světlo světa a řeknou, ano, byl to omyl, já jsem No, měl ono jich těžký kon. je, promiň, já tě přeruším, Jirko, ono jich je právě dost a jich čím dál tím víc. Ale nejsou vidět a nejsou slyšet. A to je Protože ten problém. nesmí, protože nesmí. No, nesmí, no. LGBT jsou lesby, gay, bisexuálové a trans. Trans je nejnebezpečnější forma LGBT ideologie, kterou my tady máme. My jsme se bavili o nátlaku neziskových organizací na politické struktury a nedávno tady máme teď jeden čerstvý případ opět u nás. Dobře, že si o tom začal mluvit, protože si určitě jste zaregistrovali zprávu, že Albatros přehodnotil své rozhodnutí vydat knihu, která se jmenuje Nevratné poškození. To je kniha, která je od autorky, od americké autorky Abigail Schrierové a v podstatě popisuje tranzici děvčat a popisuje to, jaké negativní dopady ta genderová, v tomto případě transgenderová ideologie na ta děvčata má, protože propadají tomu právě více děvčata než chlapci, což je i pro mě překvapením, ale je to tak. No a protože Albatros se rozhodl tuto knihu vydat, tak hned zaútočil, a já budu mluvit v mužském rodě, zaútočil Tomáš Prokopič, který si říká Lenka Králová. Je to moderátor pořadu v tranzu, je to transvestita, oblečený tedy do ženských šatů, seděl vlastně oproti mně v pořadu Máte slovo s Michaelou Jilkovou. Biologicky je to muž a tedy tvrdí o sobě, že je 17 let v tranzici, ale mužské přirození si chce nechat. Tudíž chce zůstat biologicky mužem. Nicméně tvrdí o sobě, že je žena. A samozřejmě, že je to jakýsi mluvčí LGBT, v tomto případě T,
neziskové organizace Transparent. No a ten tomu se samozřejmě vydání knihy, která je kritická k této transideologii, nelíbilo, tak se domluvili už nám velmi dobře známou zmocněnkyní pro lidská práva úřadu nebo úřadu vlády České republiky Petra Fialy, Klárou Šimáčkovou Laurenčíkovou, a do Albatrosu se pěkně pustili. A po jejich intervencích na Albatros, tedy Albatros to svoje rozhodnutí tuto knihu vydat přehodnotil, protože stejně tak, jak řekl senátor Láska, by se mohla dotknout určité skupiny lidí. Jak Šimáčková, tak Prokopič alias Králová tvrdí, že necenzurují. Prokopič alias Králová dokonce napsal na Twitteru, že je dobře, že to vydá jiné nakladatelství, protože o tu knihu je enormní zájem, protože ty počty těch dětí, které jsou mrzačeny blokátory puberty, mrzačeny ideologicky a mrzačeny potom i operacemi, tak na západě raketově přibylo. Tak samozřejmě, že oni tedy tvrdí, že cenzura ne, ale Prokopič napsal, že to je tedy skvělý, že to vydá jiné nakladatelství s tím, že cenzuru rozhodně nechtějí. Jenomže Albatros znají všichni. Albatros je jedno z největších a nejznámějších nakladatelství u nás. Komukoliv řeknete Albatros, každý vám řekne nakladatelství. Pokud to vydá nějaké neznámé nebo méně známé nakladatelství, co se stane? Dosah té publikace už není tak velký. Tudíž zde v tomto případě jednoznačně, dle mého názoru jednoznačně, k cenzuře došlo. A tak toto chodí se vším v této takzvané pseudodemokracii. A je zde na tomto případě již druhém vidět, jaký enormní vliv tyto politické neziskové organizace politicky mají. Takže to jenom pro doplnění. My se samozřejmě budeme o těchto nedemokratických postupech bavit v příští pátek ve společném vysílání Studia Berlín a Studia Beta s Vladimírem, protože tam si to ještě více dopodrobna rozebereme. Já se na to vysílání těším. Nicméně, Jirko, budeme dělat přestávku nebo pojedeme dál? Protože já tu mám ještě jedno velice zásadní téma, které už se netýká tak LGBT, nebo se netýká vůbec LGBT, ale týká se německé AfD, naší BIS a Fialovo vlády. Ale s tématem samozřejmě souvisí. Jasně, tak můžeme úplně v pohodě pokračovat, já bych si když tak... pak... Dobře, tak my si dáme ještě tohleto téma a pak si dáme třeba jenom jednu písničku a půjdeme na vaše dotazy, protože už nám chodí SMSky. Já se chci totiž ještě, když už se o tom dneska bavíme, tak se chci ještě zmínit o tom, kdo tady ovlivňuje dále politické prostředí a kdo tady například zasahuje do voleb. Protože se zdá, že nikoliv Rusko, ale sami politici
a nejen ti ovlivňují volby do Evropského parlamentu. A řeč je o obvinění proti německému poslanci, kterého všichni znáte. Je to poslanec za AfD Bystroň. A že toto obvinění, tedy proti němu, bylo odhaleno jako lež. Bystroň totiž rozebral reportéra německé Spiegel TV. Já jenom připomenu, že Spiegel, Der Spiegel německý, tak že je dotován nebo velice bohatě vlastně dotován přímo nadacemi Billa Gatese, a to tuším 2,5 milionu euro snad ročně. Takže to jenom pro taková odbočka. Ale pojďme zpátky k tomu Bystroňovi. Poté tedy, co česká tajná služba BIS zveřejnila, že a přiznala hlavně, že, cituji, jméno Bystroň jsme nikdy nezmínili, se barák lží, včetně týdnů neustálého mediálního poškozování Petra Bystroně, s rachotem naprosto zhroutila. Tento podle AfD a tedy Bystroně vykonstruovaný skandál kolem údajného ruského vměšování do evropských voleb přes Bystroně skončil poté, co mluvčí tajné služby Ladislav Štícha v českém deníku iDnes v podstatě sprostil politika AfD jakékoliv viny. Citát: jméno poslance AfD Bystroně z naší strany nikdy nezaznělo. Konec citátu. Je to z pořadu Rozstřel z datumu 11. dubna 2024. Deník N a časopis Der Spiegel totiž napsali s odvoláním na zprávu české tajné služby BIS, že jedním z politiků, kteří dostali peníze od ruské vlivové organizace, byl i poslanec německé alternativy pro Německo AfD Petr Bystroň, který to samozřejmě označil za pomluvu. Der Spiegel je vystoupil v této kauze opět jako fake news. No a naskýtá se otázka, jestli v tom není ještě něco dalšího. Případ se totiž stal problémem Spiegelu a českého deníku N, kteří jako první uvedli Bystroňovo jméno do hry. Tím zahájili téměř 2 týdny trvající mediální kampaň proti Bystroňovi a proti politikovi ze dvou nejvyšších kandidátů AfD pro volby do Evropského parlamentu. Neopodstatněná obvinění, že on a jeho kolega Krách byli Putinovými agenty, kteří byli placeni Moskvou za rozhovory, měla mít silný vliv na volby právě do Evropského parlamentu. No, bohužel, jim to opět, díky bohu, nevyšlo. Že se jednalo opět o nenávistnou kampaň řízenou zhora, potvrzuje i výzkum zveřejněný v Publiku americkým investigativním novinářem Michaelem Schellenbergerem, který ukazuje, že nevládní organizace jako Korektiv, a vy ten případ znáte, protože jsme se o něm bavili, placené různými kanály ve spolupráci s tajnými službami, a tady si vzpomeňte nebo si pusťte pořád s Vladimírem, který jsme měli právě na téma, kde jsme se bavili o vlivu tajných služeb, nezákonně manipulují volby do Evropské unie, tedy do Evropského parlamentu tím,
že vedou negativní kampaně proti politikům, kteří jsou zvláště aktivní, například právě proti válce na Ukrajině. Kampaň, která začala v Praze, byla ve skutečnosti vedena proti politikům v 6 evropských zemích a odtud byla z velké části vedena v několika jazycích nevládní organizací, jak jinak než evropské hodnoty. Stačí si vzpomenout na pornoherce pana Jandu. Tato nevládní organizace je financována americkými, britskými, evropskými a několika německými nadacemi a také, překvapivě, i Sorosovými nevládními organizacemi. Vypadá to, že pouhé poskytování rozhovoru je již podezřelé. BIS tvrdila, že zničila web Hlas Evropy, tedy Voice of Europe, citát, tahouna ruské propagandy s cílem destabilizovat Evropskou unii. Fialova vláda zařadila údajné provozovatele webu i samotného portálu na sankční seznam. Média, zejména německý Der Spiegel, obvinila politiky, kteří portálu poskytovali rozhovory, že za to byli placeni. Ačkoliv to všichni dotčení kategoricky odmítli jako zcela absurdní, mediální hon pokračoval několik dní. Ukrajinci za Voice of Europe, tedy Hlasem Evropy, kteří byli zařazeni na sankční seznam, rovněž podnikají právní kroky proti české vládě. Mediální agitace byla důkladně využívána politickými odpůrci. V Bundestagu se situace řešila rovněž. Bundestag je německý parlament. Tento lov vyvrcholil výhruškou smrti spojenou s pokusem o Bystroňovo vydírání. Informoval o tom server Naše střední Evropa. Předsedkyně strany zelených Ricarda Lang navíc vložila veškerou svou váhu do obrácení důkazního břemene. Sám Bystroň od začátku tvrdí, že jde o kampaň s cílem ovlivnit volby do Evropského parlamentu a zpočátku dokonce odmítal na vykonstruované obvinění reagovat. Místo toho vyzval Českou tajnou službu, tedy BIS, aby poskytla údajné důkazy. Šéf tajné služby Koudelka to okamžitě odmítl. Na základě nedávných prohlášení jeho mluvčího víme proč. Nikdy totiž žádné nebyly. Pro Spiegel se výpověď České tajné služby stává problémem. Tento zpravodajský server, dotovaný, jak jsem říkal, i Gatesovo nadacemi, opět fungoval jako pomlouvačná platforma proti AFD. Po Ibize, Relotiu a postupimi chtěli nyní další mediální skandál. Během kompakt turné Blaue Welle v Sonnebergu se Bystroň také setkal s reportérem Spiegel TV, kterému se okamžitě postavil. Rozvinul se nerovný souboj, ve kterém muž ze Spiegelu jen zmateně koktal. Video lze zhlédnout na YouTube. Kompletně celý tento skandál nám jistě něco připomíná. Nedávno totiž ministr životního prostředí Hladík navrhnul vyloučit Cyrila Svobodu za poskytnutí rozhovoru pro údajně proruský web. Místopředseda KDU-ČSL a ministr životního prostředí Petr Hladík chce předsednictvu strany navrhnout vyloučení bývalého šéfa lidovců Cyrila Svobody. Hladík mu vyčítá jeho politické názory, včetně poskytnutí rozhovoru serveru Voice of Europe,
který se od předminulé středy ocitnul na českém sankčním seznamu. Cyrilu Svobodovi, který v letech 2001 až 2003 a také 2009 až 2010 zastával funkci předsedy KDU-ČSL a byl rovněž ministrem vnitra a ministrem zahraničních věcí, vyčetl místopředseda Hladík názory, které považuje za proruské. Pokud se někdo stále domnívá, že se čeští politici neinspirují v Německu více, než je zdrávo, jaký důkaz by si ještě více mohli přát? Jednoduchá šablona. Zařaďte web v demokratické společnosti na ten v uvozovkách špatný seznam a kdokoliv v něm vystupuje je špatný rovněž. Pokud jsou ovšem protiválečné názory automaticky proruské, nechme toto tedy k zamyšlení. Jirko, já si myslím, že ten příspěvek hovořil úplně za vše. Nám se zde poněkud potvrzuje ta téze, že tajné služby velice tedy hýbají tím politickým prostorem. A já jsem zděšen docela z toho, že jsou propojené, tedy nepřekvapuje mě to, ale jsem zděšen, jak až jsou propojené právě s Německem, kdy v podstatě přes vládu, přes Fialovu vládu, tady tajné služby a přes tedy naše deníky mainstreamové, tajné služby se snaží podkopat důvěru, útočí a v podstatě vedou politickou antikampaň proti jedné z nejsilnějších politických stran v Německu. Já to jen ukončím otázkou. Pokud by teoreticky podal i třeba Bystroň nebo AFD na vládu Petra Fialy žalobu, nebo, nedej bože, nebo dej bože, žalobu na český stát. Kolik by nás to potom asi stálo a jakou ostudu by jsme z toho asi zase měli? To víš, tak jak bych to řekl, no, u nás tady v Oceánii, jo, podle románu 1984 trošku, tak vidíme to, že vlastně jakoby každý, kdo nesouhlasí úplně jakoby s mainstreamem nebo s tím hlavním nějakým tahem, ať je politický, mediální nebo... No s tím hlavním proudem. S tím hlavním Hlavní prostě narrativ, že prostě takhle to je a takhle to bude a ráno prostě slunce nesvítí a svítí jenom v noci. Tak tady vidíme, že prostě automaticky je na jakémsi blacklistu a ty důvody se vždycky najdou. Jo, já totiž jakoby furt koukám po těch ruských agentech. Takhle, na jednu stranu já to chápu. Každá země v nějaký jiný zemi má různý špiony, agenty, aby měli jakoby informaci o té dané zemi. To je prostě normální. Takhle to funguje, myslím si, že od dob Napoleona Bonaparte. Jo, možná ještě dřív, že jo, samozřejmě ty nějaké infiltrace byly, ale jako taková jakoby práce jakoby těch agentů, tak si myslím, že je pár set let stará. Ale já furt nevidím, jo, asi posílají z Ruska málo peněz, protože já opravdu jakoby tu proruskou nějakou práci tak v podstatě vysloveně nevidím ani neslyším. Jo, já opravdu jakoby tyhle ty ruský agenty v uvozovkách, tak prostě asi dělají tu práci špatně. Protože jakoby v médiích se neobjevujou, v novinách se to nedočtem, v podstatě na internetu taky ne, tak teda jako v čem tkví ta práce těchto teda ruských agentů.
jo, který teda jakože ovládají politiku. Mně to přijde jakoby trošku i naopak. Já si myslím, že právě některá ta politika, ta třeba jakoby západní, nebo jo, taková ta liberalistická, tak v podstatě ta se mi zdá, že jakoby u toho kormidla o ní se píše, o ní se mluví, je úplně všude, jo, a ty peníze vlastně, jakoby, který dostávají tenhle ten druh politiky, tak nesmrdí, tak jsou v pořádku. Jo, vlastně jakoby naši politici, kteří tlačí tu ten v uvozovkách západní narrativ, jo, prostě všechny ty liberální nesmysly, green dealovský věci a tak dále, ten takzvaný ten greenwashing, jako všechno barvení na zeleno, i když je to prostě černý, tak v podstatě tyhle ty agenti, my o nich víme, že jsou agenti, my vidíme, že jsou placený, oni se k tomu i přiznají a v podstatě s nima se vůbec nic neděje. Ale všichni hledají ty ruský agenty, kde opravdu není vidět jakoby moc ta práce, nebo aspoň já mám takový pocit. A pakliže teda chtějí někoho soudit, ať je to Spiegel nebo jakýkoliv jiný bulvár, protože to je možná ještě horší než bulvár, v podstatě by měli taky přece odsuzovat někoho na nějakým základě. A já si myslím, že pokud by někdo spáchal něco trestného, tak by měl stát jakoby před soudem za to, měl by být za to odsouzen. A pak se můžeme bavit o tom, jestli něco udělal nebo neudělal. Jo, takže jakoby z mýho úhlu pohledu já se nechci zabývat tím, jestli někdo dal někam rozhovor. Jo, dneska člověk, aby přemýšlel, koho vůbec jakoby pozdraví, jestli vůbec může nějakýho člověka pozdravit, protože co kdyby náhodou někdo řekl, hele, on ho před 10 lety pozdravil, on mu řekl dobrý den, tak to určitě na něj byl jakoby taky navázaný a v podstatě zmizí jako v tom románu 1984. Aspoň já mám teda z toho takový pocit a myslím si, že nejsem daleko od pravdy. Jo, tady vidíme naprosto jasně, že tady fungují neziskovky, které jsou financované ze zahraničí, z nějakých zvláštních v podstatě fondů nebo z různých anonymních takzvaně příspěvků. Jo, mizí sem v podstatě miliony, miliardy na různý propagandy, v podstatě, které tady normálně figurují. A ty, krom Maďarska, v podstatě nikdo neoznačí za agenty cizích mocností, jo, agenty cizích států, kteří prostě tady provádějí nějakou politickou činnost. Jo, my se na ně díváme jako na neziskovky, jo, který šíří nějaký názory, ale ono ve finále šíří názory jakoby v cizím zájmu, zájmu nějaký jiný země, zájmu nějaký jiný skupiny a tak dále. Takže tohle to jsou taky agenti. A pakliže teda hledají teda ty agenty, ty ruský nebo já nevím, ukrajinský, turecký, tak ať hledají právě i ty agenty třeba britský, německý, nebo já nevím, izraelský, nebo americký, jakýkoliv jiný. Přece jako pakliže má dojít k nějakému odhalení nějakých agentů, tak v podstatě by mělo být úplně jedno, z jaký země jsou. Protože prostě ovlivňují dění v České republice, v české politice a to není absolutně správný. A je to opravdu jedno, jestli je to ze západu nebo z východu. Prostě jakýkoliv ovlivňování politiky pomocí peněz, tak je prostě špatný. Protože už to není o politice, není to o ideologii, ale je to jenom o penězích. A otázka je akorát, kdo komu kolik nasype, tak podle toho v podstatě on pak vystupuje. Takže ten lov těch jakoby agentů, těch ruských, abych to zkrátil, tak podle mýho názoru je jenom ukázka toho, že Bruselu ztrácí nervy. Ano. No, opravdu ztrácí nervy, protože napříč Evropou a členských států, tak v podstatě hledají všude nějaký
nepřátelský agendy, agenty. Jo, přijde mi to trošku jako by nějaká schizofrenie z 50. let, jo, politická, kdy v podstatě všude hledali nějaký různý protirevoluční živly a podnikatele a kulaky a sedláky a já nevím, co všechno, tak tohle dneska jakoby to období v podstatě se kopíruje. Dneska všude hledají nějakého propagandu, propagandistu, nějakého, já nevím, extrémistu, tamhle nějakého v podstatě ruského agenta, nebo tady ty nějaký tyhle ty všechno hry, jo, ale ve finále v podstatě to jsou jenom nějaký politický maníry a ukázka jenom toho, že ztrácí nervy. Teď můžeme se podívat, že jo, protože na Slovensku vlastně vyhrál volby Pellegrini, hned okamžitě strašná šílenost a první slovenský ruský prezident a prostě úplně hysterický scény, v podstatě stejný jako měl Fico, stejný jako má Orbán, stejný jako v podstatě by třeba čekali příklad Tomio Okamuru, jo, řeknou, hele, první česko-ruský premiér, jo, prostě takovýhle jakoby úplně dehonestující nesmysly a bludy, tak v podstatě tyhle ty média dneska beztrestně tady rozdávají napříč Evropou a jenom za přihlížení všech těch vlád, který tohleto tolerujou a snaží se jakoby tvářit, no víte, no my jako hledáme ty agenty, jo, to je jasný, jo, a pak řeknou za týden, no a on to vlastně ruský agent nebyl, no tak sorry a jdeme dál a hledáme dál, jako, jo, takže takovýhle já mám k tomu postoj, jo, mně to přijde opravdu až jakoby komický, jak moc extrémní v podstatě tohleto hledání je. Já chápu a budu to opakovat, chápu, že určitě existují agenti napříč různýma státama. No tak to, stejně to je jako existují tajné služby, jo, tak tajní jsou asi od slova jakoby tajní, jakože nikdo o nich neví, jo, a ne, že o nich píše Spiegel, jo, nebo nějaký Deník Blesk, N, nebo... Deník N. Deník N, ano, Deník N, jo, Deník N vidí do tajné služby cizích států. Jo, tak prostě OK, máme tady nějakou korporaci, která má přehled o tajných službách na světě a v podstatě ví, kdo to je. No, tak. Ovšem maximálním vrcholem absurdity no, je to směšný. Je samozřejmě skutečnost, že se Fialova vláda vměšuje přes tyhle jmenované struktury do, řekněme, do voleb do Evropského parlamentu do Německa, to teda, to, ale to zase na druhou stranu, to musím jako palec nahoru, to, aby se Česká republika kdy vměšovala nebo se snažila ovlivnit volby v Německu, no tak to teda klobouk dolů, to si nikdo tady za celou historii, co existuje Evropa, co existuje Česká republika a Německo, snad ještě nikdo nikdy nedovolil ani netroufnul. To myslím hodně teda ironicky, ale maximální vrchol, a tím budeme skončit, pak si dáme písničku jednu, maximální vrchol všeho proběhl v úterý v Bruselu. Protože úterní Brusel nám ukázal, jak totalitní a odporný tento systém, který si dovoluje o sobě ještě tvrdit prostřednictvím svých politických zástupců, že je demokratický, tak ukázal, jak je totalitní. Co se stalo v Bruselu v úterý? Tam měli konferenci konzervativní politici Evropské unie. No a mezi účastníky byl maďarský premiér Viktor Orbán a například velice všem známý britský politik Nigel Farage, který vlastně přivedl Velkou Británii k Brexitu. A na tuto konferenci
v úterý vtrhla bruselská policie a rozprášila ji. A to se právě bavíme o těch nervech některých unijních politiků a samozřejmě těch představitelů těch takzvaných starých stran, protože ti už se uchylují i k těmto naprosto antidemokratickým krokům. Je to naprosto něco neuvěřitelného. Vyjádřil se k tomu Nigel Farage, který to samozřejmě označil za něco neuvěřitelného. A dokonce tam i řekl, že pokud dojde k rozhodnutí použít větší síly ze strany policie, aby je zastavili, tak mohu vás ujistit, že zítra, tedy ve středu, budeme pokračovat na jiném místě. A je to prostě něco, s čím my už jsme mysleli, že se nikdy nesetkáme. Je to tady znova a je to tady v mnohem horším. Takže, ale pozor, v úterý v 6 hodin večer belgický premiér Alexander De Croo alespoň na sociálních sítích tedy označil ukončení této akce a zejména způsob ukončení této akce za nepřijatelné, k čemuž napsal: obecní autonomie je základním kamenem naší demokracie, ale nikdy nemůžeme přehlasovat belgickou ústavu zaručující svobodu slova a pokojného shromažďování od roku 1830. Zákaz politických setkání je protiústavní. Takže to jenom na závěr před přestávkou, jestli k tomu, Jirko, chceš dodat nějakou ještě něco? Já myslím, že jsme řekli tak nějak v podstatě všechno. Jo? Tady není náš zájem v podstatě někoho protlačovat nebo někoho zpochybňovat. Jo? Tady prostě jenom musíme se na to zdravě podívat. Jo? Podívat se opravdu, jako funguje na nás ta propaganda. Je tady nějaká ta propaganda a když tak, jaká je, jak ji poznáme. Jo? Takže tady se hledají prostě nějaký agenti. V podstatě ale jakoby s bezvýslednou prací. I když víme, že ty agenti existují v podstatě úplně ze všech stran, ze všech směrů, z různých korporací, z různých firm, teď celý parlament v podstatě je prolezlej různýma agentama, dneska se tomu říká lobbysti, jo, kteří v podstatě jako protlačují nějaký zájmy svých v úvozovkách zaměstnavatelů, kteří je zaplatí a dají jim nějaký kufříky peněz pro politiky, tak aby byly víc názorově ohebný. Jo? A samozřejmě, čím víc se zaplatí, tím víc ten politik se dokáže ohnout. Jo? Dokonce jako daleko víc než nějaká plastová lžička. Takže jo, tohle je to, o čem my se tady bavíme. Jo? Že opravdu jako tady se jedou nějaký různý kampaně, ale jde vidět opravdu jedno jediný, že v podstatě jakoby ztrácí takzvaně ty nervy a uchylují se tak jako všechny předešlý různý státní systémy v podstatě k totalitárním nebo totalitním praktikám. Jo, nic jiného to není, protože samozřejmě totalita jako taková, no tak má ten výkon vyšší i za cenu teda nějakých práv a svobod a vůbec jakoby třeba lidských životů a tak dále. To všechno v podstatě je ukázka totalitního systému, jo, který tyhle ty hlavní v podstatě věci, co tvoří ten stát nebo vůbec jako právo ve státě jako takový, tak podkopává, pošlapává, aby právě jakoby získal ten výkon, který potřebuje. Dobře,
Vážení a milí posluchači, trošku jsme přetáhli, čas nás tlačí dopředu. My si dáme teďkon 5-minutovou přestávku jenom na jednu písničku, takže zůstaňte s námi a potom přejdeme k vašim dotazům. Takže Jirko, díky tobě a za 5 minut se opět přihlásíme. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Udělali jsme ji krátkou. Než přivítám dnes po druhé ve vysílání Jirku Froňka, tak nyní je čas pro vás, pro naše posluchače, a to na telefonním čísle 734 807 379. Můžete psát SMSky dále a můžete i volat. Tak a Jirko, halo, halo, slyšíme se? Tak je to úplně skvělý. Tak, přejdeme hned na dotaz prvního posluchače. Ahojte, ministr Beck je nebezpečný. Snažil se zrychlit přijetí eura, ale narazil u Fialenka. Ten ho asi proto uklidil do školství. ODSáci prý zatím nechtějí přijetí eura, protože by nestihli vyprat špinavé prachy, co vytahali s firem na úplatcích. Beck teď bude ve školství tlačit LGBT ABCD sracky, nemůže o tom, co se bude na škole vyučovat, rozhodovat i zastupitelstvo města, případně obce? Marek od Pardubek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak, Jirko? No, tak na tom se rozhodně shodneme, jako euro rozhodně nebrat. Takhle, u těch základních škol, tak většinou zřizovatelem je obec. Jo, já si myslím, že obec úplně jakoby zase nemůže ale zasahovat do školních stanov, jo, který v podstatě, nebo ne stanov, do toho učebního plánu nebo vůbec do nějaký té výuky jako takový. To si myslím, že gesci ministerstva školství, takže tady bohužel jakoby s tím v podstatě nikdo nehne, ale mám za to, že nějaký tlak rodičů v podstatě na ministerstvo školství přes prostřednictvím těch škol, tak si myslím, že je asi nejvhodnějším způsobem, protože jinak v podstatě to nejde. Nejde jakoby děti, že jo, nepouštět do škol, jo, jenom kvůli tomu, že v podstatě někdo se zbláznil a chce tam tlačit nějakou LGBT agendu, která vlastně by neměla být vůbec jakoby součástí škol. Ona ve finále politika, jo, by vůbec neměla být součástí škol. Jo? Ani asi podle mýho názoru nějaký různý formy náboženství. Jo? Pakliže tam budou, tak na nějaký dobrovolný bázi, ale rozhodně by neměly být povinný. Jo? Stejně tak jako prostě opravdu mně přijde jakoby šílený, že tady se bavíme o tom, jestli na školách by se měly vyučovat jako politické agendy. Jo? Za mě rozhodně ne. Jo? Tohle to tady kdysi bývalo, a nejenom tady u nás, ale třeba i v Německu, že jo? Kdy v podstatě ta politická agenda byla součástí školní výuky. Jo? Místo toho, aby se děti učili český jazyk a matematiku, tak se budou učit nějaké jako formy kádrování, jako nějaký politický v podstatě agendy, děkovat jako politikům za jejich jako nějakou práci, nebo jo, mně to přijde prostě celý úplně nesmyslný a bavíme se tady o absolutním nesmyslu, který by prostě projít v podstatě vůbec neměl, ale politici to tlačí a prostě veřejnost zatím nějaký jako zvláštní impulzy jim nevysílá. No, uvidíme pak třeba v příštích volbách, jestli to bude o něco lepší, ale mám takový dojem, že to prostě není úplně ono. No, já na to také odpovím, protože já jsem se bavil, a je to tak půl roku dozadu, s Míšou Kubátovou, s paní učitelkou, kterou jsem měl tak jednou ve vysílání. A ona mi právě volala,
celá zděšená a říká, že právě ministerstvo školství chce teď vlastně nějak uzákonit, že by to, jak říkal Jirka, ty osnovy, jo, to vyučování, co se má a co se nemá učit, takže by to mělo nařizovat právě přímo to ministerstvo a jak zřizovatelé škol, tak sami učitelé už by do toho neměli možnost jakkoliv zasahovat. Takže jestli to prošlo nebo neprošlo, já nevím, ale Míši se na to určitě zeptám. Každopádně tímhletím směrem se to rozhodně ubírá. Tak, to je k tomu. Už jsem taky slyšel... Pak jedině řešení prostě tak soukromí školy. Jo, prostě soukromí školství, stejně tak jako za covidu vznikaly různý dětský skupiny a tak dále, jo, který v podstatě jakoby našli takzvaně jakoby mezeru v tom zákoně. Jo, ale jako, což pak jako my se máme jakoby podvolovat tomu, že když nechceme, aby děti prostě byly nějakým způsobem politicky vedený ve školách, tak si musíme zřizovat dětské skupiny, musíme si zřizovat soukromé školy. To mi přijde prostě jakoby nesmysl, jo. Vůbec to jakoby řešit. Potom tady Marek píše vystoupení z NATO a EU. Problémem NATO a EU, ale i například Rady Evropy, OSN a dalších mezinárodních organizací je ten, že je ovládají právě neomarxisté, dosazení těmi zájmovými vlivovými skupinami, jako BlackRock, Vanguard a další a další. A já jsem taky pro vystoupení ze všech těchto struktur. Minimálně, ale co jsem, tak v případě OSN, v případě WHO, jinak pandemická smlouva, prosím vás, to je naprostá katastrofa, my jsme se tady o tom mluvili, když zmiňuji WHO, tak teď to německá AfD pečlivě rozebírá. To není nic jiného, než jenom způsob, jak ožebračit státy a ožebračit daňový poplatníky o peníze v zájmu takových, jako jsou Moderna, jako je BioNTech, Pfizer a další. To je vysloveně manuál, a nejenom manuál, ale nařízení, který je úplně jednoduše říká, vy budete ze státních peněz, tedy z peněz daňových poplatníků, zadarmo odvádět miliardy. V České republice by to bylo zhruba 15 miliard ročně pro tyhle firmy. 15 miliard ročně. Budete odvádět tady do tady přes nás, přes WHO, tady do těchto z těch firem. No tady se někdo úplně snad zbláznil. Takže to jenom jsem odbočil, ale mluvím o tom proto, že já jsem absolutním zastáncem toho, aby se OSN, aby se WHO, aby se Rada Evropy a další tyhle struktury okamžitě přestaly financovat. Okamžitě přestaly se tam posílat peníze. Tím bych začal. Jinak já jsem samozřejmě taky pro vystoupení. Takže to je k tomu. A já už jsem taky slyšel ten názor, že ODSáci nechtějí euro proto, že by neměli potom kde proprat řekneme, černý peníze. Ale na tohleto já nemám žádný podklady ani důkazy, jenom říkám, že už jsem o tom slyšel. Takže to je za mě k této SMS-ce, za kterou děkuji. A půjdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, Zdenku a Jirko. Díky za pořad. Pan Bystroň by měl tu žalobu podat Fialovci a celý náš stát už konečně potřebuje dostat po prstech. Hezký večer, Sylvie z Ústí. Tak, Jirko?
Zdravíme naši posluchačku. Já si myslím, že jo, že by jako dostat po prstech měli, protože tady vidíme, že v podstatě už si ani nevidí takzvaně, jak se říká, jakoby do huby. Jo, tady opravdu může kdokoliv o komkoliv v podstatě beztrestně cokoliv prohlašovat. Jako tady div v podstatě nevyvolávají nějaký diplomatický války mezi Českou republikou a Slovenskou republikou. To je prostě jako šílenost, jo, a v podstatě na bázi jako čeho? Bavme se, kde ty rozmíšky nebo ty problémy vznikají. Je to jenom prostě to, že někdo, třeba Slovensko, tak si zvolí prezidenta prostě, jaký ho chtějí. No a česká vláda hned v podstatě prostřednictvím médií a během voleb tak v podstatě vstupuje na Slovensko a ovlivňuje tak volby. I kdyby ovlivnili, já nevím, 1 nebo 5% voličů, tak prostě je to špatně. Já si myslím, že naše vláda by se měla starat hlavně tady o české občany a ne v podstatě dělat si někde mezinárodní agendu v tom, v který zemi jako kde jak ovlivňují volby. Jo, to stejné bylo i v případě, že jo, Maďarska. Jo. Prostě když byly volby a řešil se tam Orbán, tak všichni najednou do toho začali vstupovat a v podstatě v těch maďarských médiích, tak jo, já nevím, nějaký třeba český, nevím, politik prohlásil něco takového. Jo, a prostě mně to přijde jako absolutní vměšování v podstatě do nějaký vnitřní politiky nebo vnitřního systému toho daného státu, takže takhle opravdu fungují v podstatě ty cizí agenti. Takže jako pokud někdo tady hledá nějaký cizí agenty, teda, tak by se měl nejdřív podívat do zrcadla a podívat se vlastně, co sám dělá, když třeba na Slovensku probíhají volby. Řekl jsi to za mě teda moc hezky. Bystroň určitě ty žaloby podávat bude. Já nevím na koho, já zaslechl jsem, že by to snad mělo být i na ten Deník N, který by si to teda velice zasloužil, protože já to řeknu teďkon vošklivě, Liptardí plátek, bulvár, je opravdu velice nebezpečný v tom, že je využíván jako prostředek pro politické vměšování se do záležitostí cizího státu. A víte, já jak znám Němce, tak oni na rozdíl od těch našich lidí, oni nezapomínají, oni si pamatují. A přijde doba, kdy si vzpomenou. A já si myslím, že potom se nám to tady v České republice moc líbit nebude. Tak máme tady první telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, dej Tomáš, začíný vítám všechny posluchače Rádia Svobodného rádia. Mm-hmm. A já se právě chci nějak zeptat ohledně, jak jste říkali, na to manželství. No. Více partnerů nebo více... Jo, Institut svazku zodpovědnosti se to jmenuje. Tak. No, já si osobně myslím, jestli to náhodou, protože to je v Německu, jestli to tam náhodou není na to připravovaný na ten turecký systém, jak mají to více partnerek, jeden muž má více žen. Tak určitě se to určitě tenhle ten institut by vyhovoval, řekněme, lidem, co mají tedy z islámu nebo muslimům, rozhodně, protože ten v podstatě není v kolizi s jejich nějakým náboženským přesvědčením. Ale na druhou stranu zase to LGBT tak je těžce v kolizi s jejich přesvědčením. My jsme to viděli minulý rok v létě, nebo na jaře, no nějak na začátku léta to bylo, tuším,
v Kanadě a v Austrálii, kdy tedy probíhaly nějaký ty duhový měsíce, tak tam se spojili jak křesťané, tak muslimové a normálně šli protestovat, ale tvrdě přímo do těch škol, aby těm dětem tam nevymejvali jim touhletou propagandou mozky. Jo. Takže a ještě jedno takový, jenom odbočím Tomáši, krátce, takový překvapení pro mě bylo, že právě například OSN a ty struktury, které teda jsou feministický, genderový a tak dále, tak oni nejvíc vlastně kritizují nebo nejsilněji kritizují právě muslimy. Jo, já jsem myslel, že to budeme my křesťani, ale ne, ne, oni nejvíc kritizují ty muslimy. Takže na jednu stranu oni je v rámci migrace sem chtějí, nebo je sem vlastně přepravují, chtějí pro ně neomezenou migraci a na druhou stranu ale jim z jiného směru podkopávají a nabourávají to jejich náboženství. Stejně tak, jako samozřejmě křesťanství. Což bylo pro mě tedy zajímavým zjištěním. Tak, a teď vás nechám dál mluvit. Ještě jsem se chtěl zeptat, když teda mluvíte o tom migraci, jak se na to dívají ty Němci a na ten náš postoj k tomu migračnímu paktu. Teď už našich politiků pomaloučku a jistě vylízá, že vlastně ty Ukrajinci, co tady u nás jsou, takže vlastně to nebude sloužit tomu, že nebudeme platit 25 000 euro za jednoho nepřijatého utečence. Že prostě ty Ukrajinci tady budou asimilovaní, tím pádem nebudou v dočasné ochraně, tím pádem, když jich tady bude mít nějakých, dejme tomu, že někdo odjede, teď jich 300 tisíc, takže dejme tomu, že jich tu zůstane 200, ale ty už nebudou v dočasné ochraně, ty už budou zapojený do společnosti, takže my vlastně tady budeme mít 200 tisíc nebo i více uprchlíků nebo prostě lidí. Dokonce česká vláda, nebo ne vláda, ale představitelé, někteří říkají, že je to vlastně dobře, že vlastně tady jsou, protože oni vlastně řeší to, že vlastně, že naše Česká republika, nebo ne Česká republika, že my vymíráme, že se tu rodí málo dětí. Takže ano. Vlastně tímto se trošičku jsem slyšel, myslím, že na Primě, že se to tím řeší, že se vlastně tady jakoby semka přijde ta vlastně ta generace, která se měla narodit, jo, že vlastně bude mít více lidí, který budou dělat na důchodce, vozovka. Je to přesně, jak to říkáte. Tohle jede podle agendy udržitelného rozvoje, protože ta jasně říká, že je skvělé, že domácí populace vymírá, že se nerodí děti a samozřejmě oni hledají způsoby, jak tu populaci doplnit. No a jednou z těch vlastně věcí je migrace, nebo způsobuje migrace. Dalším způsob je potom tím, že se uzákonějí tyhle ty různý další svazky a pseudosvazky, tak a legalizuje se surogát, zruší se veškerá omezení toho umělého přerušení těhotenství a tak dále a stane se z těch dětí biznis, takže to napomůže právě k tomu, že bude zase dětí víc a tak dále a tak dále. Takže máte v tomhle tom pravdu a oni na té CNN v tomhle tom v podstatě podle toho, jak je dnešní politický systém nastavený, tak taky měli pravdu, bohužel. Jo? A jedou přesně politicky podle tohohle z toho plánu. Právě, že ještě, jak říkáte, ohledně těch klinik, jo, umělé oplodnění a tak, tak na to konto dal Hřebíček ještě takový korunku dal ministr zdravotnictví, a to já mu říkám IT, nebo takový to, že tak vypadá, protože on říká, že vlastně, nebo že bude jednat s pojišťovnama na přeměnu akutních lůžek na paliativní péči. Ano. Tím pádem vlastně, jako jsem byl úplně zděšený, vlastně, když tady lidi čekají
na operaci několik měsíců, aby se vlastně dostali na, vlastně na řadu, tak se vlastně z toho, z těch lůžek akutní péče stane akutní na ležáky, jo, že vlastně tím vlastně bude další, se prodlouží další čekací doba pro ty z akutního, že budou potřeba vyměnit kloub, anebo to, protože to podle mě je akutní péče. To není paliativní, to je prostě pro ty, kteří tam leží třeba 2 měsíce, jo, jsou to ty, kteří nemohoucí lidé, kteří prostě mají třeba mozkovou mrtvici nebo prostě nějaký takovýhle vážný nemocný, který vyžaduje vlastně trvalé lůžka. Oni chtějí udělat z těch akutní péče, vlastně chtějí udělat tu paliativní, což teda mě celkem zděsilo. Já vím, že někdo řekne, no tak jsou to taky lidi, jo, že taky potřebují tu péči, no ale místo, aby se přidali ty lůžka celkově, tak se vlastně budou ubírat z jedné strany a na druhou stranu, že lůžek zůstane de facto stejně, jo. Což si myslím, že není zrovna úplně to nejlepší, co by bylo. Podívejte se, já to řeknu tak jako rychle souhrně, jo. Cílem týhletý vlády, aspoň to, jak to vidím já, a nejenom týhletý vlády, ale vůbec celý Evropský unii, protože v Německu je ta situace podobná, jo, například, tak je snížit vlastně tu zdravotní péči na úplný minimum a zvýšit přitom, ale pozor, ty pojištění zdravotní. Proč? Protože já se vrátím zpátky k té pandemické smlouvě. Pokud je tam uvedeno, že státy musí platit nějakých 5% toho, co odvedou do zdravotnictví lidé vlastně do toho WHO, pokud tady budeme mít státem placený přeoperace tady pohlaví, kde já vím, že jedna taková přeoperace v Americe stojí 1,3 milionu dolarů, jo, nevím, kolik stojí tady, pokud se to bude platit, a ono se to platí už dneska ze zdravotního pojištění, pokud se tady budou platit prostě na to navázané léky a další chemie a tyhle ty věci, no tak je jasný, že ty peníze prostě na tu normální standardní péči nebudou. A proto oni to potřebují srazit až na úplný dno. Já jsem o tom přesvědčený, protože já ty dokumenty, že jo, si tím zabývám a z nich to naprosto jednoznačně vyplývá. Já jestli můžu doplnit právě, že tyhle vaše slova potvrzuje to, ta skutečnost třeba ta péče o zuby, že vlastně říká se, že máme málo zubařů a přitom vlastně je spousta techniků na té ústní hygieně, který si myslím, že taky mají určitý vysokoškolský dělání. Třeba nemají jak ty, stejný jak ty zubaři, každopádně, ale mají nějaký zdravotní vzdělání mají, ale ty mají speciálně, že tam se to platí, jo, tam to není v rámci zdravotního pojištění, kdy vlastně my vlastně máme z ústavy, že máme zdravotní péči zadarmo, akorát, že tady se prostě pomalučko jistě vyvádí různý úkony mimo úhradovou vyhlášku. Jo? A každá vláda si ukrojí kousíček s tou úhradovou vyhláškou, že to pojišťovně hradit nebudou. Jednou to jsou při preventivní prohlídce čištění zubů, jo, od zubního kamene, bude se to dělat nutně. Pak prostě se řekne, ano, potřebujeme více na dlouhodobě nemocný, ta paliativní léčba, šup, udělá se z akutních lůžek paliativní. Takže to ty myslím, že jo, a že prostě pak člověk řekne, chcete mít korinko vyměněný, no dobrý, tak dejte buď si dejte nadstandard, budete to mít za 3 měsíce, když si nedáte nadstandardní úkon, tak to budete mít za půl roku, možná za 3. Je to tak. Jo?
Tak děkuji moc. A taky Tomáši. Zdravím, jo, mějte se, naslyšenou. Tak, Jirko, budeme trošku přetahovat, protože ti chci dát taky ještě prostor, jestli se chceš k tomu telefonátu vyjádřit. Určitě, určitě jo. Já nevím teda, kde bych začal, ale když to vezmu ve zkratce, tak když se podíváme na všechny rezorty, jo, ať je to ministerstvo zdravotnictví, ať je to jakoby cokoliv jiného, tak v podstatě hlavním takovým jakoby klíčem, co je opravdu špatně, tak je snižování v podstatě těch životních standardů, snižování v podstatě něčeho, na co my jsme byli zvyklí. Jo? To znamená, řekněme, levnější třeba potraviny, bezplatná zdravotní péče a tak dále. A postupem času vlastně vidíme, že máme potraviny stejně drahý nebo dražší, než třeba v Německu, o to máme ale třikrát nižší platy. Vidíme, že to zdravotnictví už není tak úplně zadarmo, protože se tam musí platit tohleto, připlácet tamto. Pokud se člověk dostane ještě za svého života vůbec k nějakému zákroku, který třeba se odkládá, ať to byly roky kvůli covidu, nebo prostě kvůli nějakým nižším kapacitám a tak dále, tak přesto do toho systému se odvádí daleko více peněz. Ano. Ale ty služby jsou daleko, řekněme, nižší nebo horší, jestli vůbec jakoby lze ty služby dostat. Jo? Protože opravdu existují lidi, kteří si musí jakoby ty různý zákroky hradit v podstatě a nechat si dělat na některých soukromých klinikách, který si to nechají zaplatit. Prostě, protože to potřebujou a chtějí to. A v podstatě v klasickém státním zdravotnictví tak není možný v podstatě těch úkonů dosáhnout. Jo, takže to je napříč jako všema oborama. Já teda nevím, kolik můžu přetáhnout, ale co se týká třeba tý migračního paktu jako takovýho, tak to je prostě čistě ukázka vlastně schizofrenie vlády a schizofrenie Rakušana jako takovýho. On vypráví něco, že dojednával nějaký výjimky, v podstatě, který ani neexistují. To je prostě, on dojedná výjimku, která neexistuje. Jo, ten migrační pakt je naprosto jednoduchý. Jo, je to prostě nějaká solidární přenesená povinnost na každý členský stát. Nejedná se o rozhodnutí toho členského státu jako takový, ale jedná se o klasické podvolení se cizí vůli. Jo, nikdo se nebude ptát, jestli členský stát chce nebo nechce přispět v rámci migrační politiky, ale členské země mají jen tři možnosti na výběr. Jo, přijmout uprchlíky na své území, finančně pomoc státům zasaženým nelegální migrací, a nebo pomoc s ostrahou vnější hranice Evropské unie a s tou hraniční procedurou. Přijímat uprchlíky tedy není povinnost, ale musí zaplatit výpalný, což také není povinný, ale musí být tedy minimálně jako ostraha vnější hranice Evropské unie. A to je vlastně jakoby i poslední zmiňovaný, tak je i představa Rakušana, jo, jako naše řešení, že jako Česká republika teda by měla, jo, vzhledem ke své poloze uprostřed Evropy, tak vlastně strážit vnější hranice Evropské unie. Jo, to nedává smysl. Jo, z mýho úhlu pohledu, když to jakoby vezmeme čistě na čísla, tak je daleko levnější přispět jiným zemím, jo, na tu hraniční stráž, anebo na to přijímání těch nelegálních uprchlíků. Jo? Ale jako proč my bychom měli přijímat nelegální uprchlíky? Protože Evropská unie si prostě na rozdíl od naší legislativy nerozlišuje vůbec mezi legálním a nelegálním uprchlíkem. A jako odměnu v
podstatě, kdy Česká republika se vzorně stará o válečné uprchlíky z Ukrajiny, tak dostane Evropskou unii už na krk, kdy si má zvolit mezi přijímáním nelegálních uprchlíků nebo úplatkem jiným zemím, a nebo zaplatit výpalný za ochranu vnějších hranic Evropské unie. Jo, tady opravdu není žádná výjimka, absolutně nikdo nic nedojednal a všechno se nás týká. My nemáme na výběr, my se můžeme jenom podvolit a máme na to opravdu jenom tři možnosti. Přijmout, zaplatit a nebo chránit vnější hranici. Nic víc v tom není. Ale tu vnější hranici nemůžeme chránit na dálku jako internetem nebo Facebookem nebo posíláním fotek a tak dále. Tam bychom měli vyslat nějakou hraniční stráž nebo něco takového. A kdo to bude financovat, tu tu hraniční stráž? No samozřejmě, že my. Bude nás to stát peníze. Jo, stejně tak, jako by nás to stálo peníze za to, že si plácnu Německo nechá toho uprchlíka v vozovkách našeho a my budeme platit v podstatě tuhletu pokutu za to. A nebo pak máme poslední možnost a to ty uprchlíky přijmout. Tam žádná výjimka není. Tam se všichni solidárně, to znamená všichni a bez rozdílu, musí podílet na tom migračním paktu. To není opravdu jakoby tak, jak se to tváří, že když jsme přijmuli ukrajinské válečné uprchlíky a staráme se o ně, já bych řekl, že se o ně staráme a staráme se vzorně, tak jako to není jako naše plus. To není něco, co nám někdo odečte, tak jak říkali. Jo, tvrdili nám, že když máme plácnu 10 000 ukrajinských uprchlíků válečných, no tak v podstatě se to vyrovnává 10 000 nelegálních uprchlíků z Afriky. Ale to není absolutně pravda. Takhle to není. To není tak. Protože spousta z nich v podstatě tak bude mít za chvíli třeba český občanství. Spousta z nich se tady vdává, žení, jo, spoustě z nich se narodí děti, narodí se v České republice, jo, a v podstatě jakoby zmizí z nějakých statistik. A tady se neřeší problém jako Ukrajiny, ukrajinských uprchlíků. Tady se řeší rozdělování nelegálních migrantů. Ano. My se nebavíme o tom, jestli ty migranty přijmeme a zlegalizujeme nebo nezlegalizujeme. To nikoho dneska už nezajímá. Tady prostě je rovnítko mezi legálním a nelegálním uprchlíkem a řeší se jenom jejich rozdělování. A každá země k tomu bude muset přistupovat naprosto stejně. Takže absolutně, tohle je čistě vládní schizofrenie, Rakušanova schizofrenie, kdy v podstatě vypráví něco o nějaký výjimce, která v podstatě neexistuje. Protože k čemu by byl pakt, ke kterému by se všichni by se upsali k tomuhle paktu a každá země by měla jakoby výjimku z toho paktu. Teď je to nesmysl, takhle přece smlouvy neexistují. Nefunguje třeba dvoustranná smlouva, kdy jeden zaváže a druhý má výjimku, že nemusí nic dodržovat. Tam hlavně výjimka ani nebyla přípustná žádná, jo? To je jenom mezi řečí. Takže prostě Rakušanova schizofrenie. Tak, vážení a milí posluchači, my už musíme končit, už dneska dlouho přetahujeme, tak děkujeme, že jste s náma vydrželi až do konce pořadu. Jirko, díky tobě, že jsi si udělal dneska čas a taky si přetáhnul teda s náma. Tak to jsem rád. Jenom k tomu uprchlickému paktu a k tomu vymazání toho rozdílu, to je přesně to, co my jsme říkali. A tady teda musím trošku pochválit Babiše, který shodil
globální migrační pakt OSN, který jako první vlastně mazal ty rozdíly mezi uprchlíkem a migrantem. No a v podstatě ale tím, že jiné státy to podepsaly, tak jsou tím vázáni. Nám se to možná ještě bude do budoucna hodit, že jsme to nepodepsali, takže uvidíme. Alespoň máme, řekněme, takovou zálohu. Ale záleží na budoucí politické reprezentaci. Tak, vážení a milí posluchači, ode mě je to ze studia Berlín Svobodného rádia vše. Já se s vámi budu těšit ve středu opět naslyšenou a Jirka se s vámi také rozloučí. Jo, já ti taky děkuju za prostor a zdravím naše všechny posluchače a přeju jim krásný a klidný večer, no a příjemný víkend, když v tomhle počasí nikdy člověk neví. Jo, počasí.